zkusíme zahrát jeden zápas online za Slávy a uvidíme, koho nám to vylosuje. Můžeme si zkusit teda trošku promíchat sestavu. Se možná může stát, že nám to někdo třeba během toho zápasu vypne, když budu třeba hodně vyhrávat nebo tak. Občas se i stane, že nás to třeba vůbec nepropojí tady a trvá hrozně dlouhou dobu, než se s někým vůbec spojím. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. A už jsme se s někým spojili. Já se budu snažit hrát tak, abych držel balón na kopačkách a zbytečně ho neodevzdával. Jako třeba teď. Vždycky po těch prvních minutách člověk už trošku zjistí, jestli ten soupeř bude dobrý nebo nebude. A tady vidím, že nebude úplně špatný ten soupeř. Soupeř má i Iniestu v týmu. Tak zase pojďme pomalu se zadu. Jaj, sakra. Jinak jestli někdo máte, někdo z mých sledujících tady na YouTube, jestli někdo máte taky FIFU na PS4, Podolský, to je za tým. David Villa. To má jedno sestavený tým, to je blbost, ne? Já myslím, že tady se hraje jenom s týma týmama, který jsou reální.
PlayStationu. Tak třeba napište, můžeme si zahrát spolu někdy. Nejsem žádný úplně velký hráč. Což asi vidíte sami, že mi to za stolik nejde. A já se na to ani moc nesoustředím. Tak se na to musím začít soustředit. Stocha je nejmenší hráč na hřišti. To bylo vtipný. Ten nejmenší hráč na hřišti, ale vyčekal na toho největší na nejmenšího. Lepší by to bylo v obráceně. Tak a konec prvního poločasu. Thank you.
jsme se zkusili nasimulovat takhle na Wi-Fi. Sakra. Ale tlačím. Kdyby hrál proti takovému týmu v reálu, jakoby v reálném životě, takový na tým, tak si myslím, že mají trošku lepší tým, když trošku starý už, ale daleko zkušenější. A Olejenka. Jo, dřevno. To byla škoda. Nevadí, jdeme dál, vystřelíme si. Součet není žádný střelec. Tož tady bude potom Ševčík, ten bude dobře pálit. A to byl faul. A je, dobře, coufal. Sakra, chtěl by tákou čerstvou sílu. Masopust. To bylo špatně. To bylo špatně vyřešené. Dobře, Souček. To bylo možná stejně offside. Musíme tam poslat Ševčíka.
Já jsem mi zde trošku vyběhne ven. Že opřel.